Martine. Ano, ano, ano. Mohl bys nám to sfotit i s těma podpisama? Už je máte? Jo. Už tak jsou všechny. Tak já je cvaknu. Já vytnu video a cvaknu to, ať to máme. Já jsem taky fotil. To se požvíká. Pane Kos, s kým hrajete? S Radkem. S Radkem hrajete. To je Radek Košťál, ten Košťál, který ho známe z televize. Ano, ano. A který to je? Co má ten nejhezčí dres? Andro. Andro. A máte nějakou taktiku na něj, nebo čeho se nebojíte u něj? Já se nebojím, já to budu zdržovat. Umíte simulovat infarkt, nebo no, to se hodí? Pozor, v mojím věku už to nemůžu tak. Není srdce na druhé straně, nebo níž? Protože to mě může ranit. Tak. Se přiběhne sličná první pomoc, ale která? Počkejte, kdo je zdravotnice? Zdravotníka tady máme. Teď už se umělý dechání nedává. Nejsi zdravotník náhodou? Já nejsem zdravotník. Aha, tak to je dobrá zpráva. Zápas mezi trenéry a účastníky kempu, tak tady máme takovou kulturní vošku. Tady máme jednoho člena kapely Fine Gospel Time, Zuzany Štýrský, Vaška Staňka. Tak vám zaspívá dvě písničky, abyste viděli. Vašek, dobře. Nedávno vlastně Vašek říkal, že jsi byl v Lucerně na narozeninách Karla Wagnera, takže říkal, že z toho dokonce mohli vidět i možná někde v televizi. To jsme si počkali na teď. Jo, takže jste se počkali se si na teď. Takže Vašek zpívá dvě písničky, na to cca 7 minut. A Vašku, já už ti dávám. První bude Ona se brání. Jenom chci říct, že jsem přivítal mi Liberec. Držím radši na ty, co byli se mnou ve skupině, tak ví, že celý týden chraptím a dělal jsem, co jsem mohl, abych dneska byl jak štač. Takže uvidím, co to dá. A nemám mikrofon, protože prostě zařízení jenom to, co tady je. Jo. Takže to je vám kde připojit. Mám ho sebou, ale... Já myslím, že Vašku ty to zvládneš samozřejmě i tak, no, vidím. Zkoušel z toho minulé. Tak takže jdeme na to, jo? Je prýma, jenže se brání. Vím, že mám je rád, chce se však brát, když se k ní sklávím. Je krásná, když se tak brání, já chtěl bych i mít, ona chce s ním, až se objímá. Jsou prýma, i když se brání, jen nevím, zda znám, na co je náš. Jsou nalývání, tak mi je dej, ty mi je dáváš, jsi prýma. Chvěje se pásí tvou, vyšlela zás barví tvou tvář a srdce blázní. Odchází
přichází. V očích máš mý. Dívej se. Přeji přídavek. To brzo. Ještě jednu. Ještě jednu. Bude přídavek, no jistě. To. Kulturní vložka sklidila úspěch. Paní Tomková, přijďte. Tohle bude od lidský. Že by si představil, co by jo, si jo, jo, tak písničku zpívá Lucka Bílá a ono, je to vlastně obojetný text, není to typicky ženský, je to prostě o Bohovi a o Bibli de facto, že jo, takže dá se to, může to zpívat vlastně i chlap. Tak moment, tak já to ještě dám zpátky. Ten text má jenom 9-10 let. Jo, tak počkejte, já se omlouvám. Tam není, já jsem tam... Nevadí, vystřihnu. Tam je hned na začátku, se musí zpívat, jo? Takže to nevím ještě. Ten text má jenom 10 let. Kdo chce, ten může přemýšlet. Však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky. Rozhodně má širší využití. Aleluja. Předně bysme neměli furt lézt do cizích postelí a lhát a rvát se, i když se to nedá. A udávat svý sousedy, mít chuť na jejich obědy, to je přece ostuda až běda. Aleluja, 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 aleluja.
Aleluja. Abych ti chtěl poděkovat. Myslím si, že to bylo skvělý zahájení dnešní akce. Tak Vašku, ještě jednou díky, ještě prosím jednou pro Vaška do pohledu. Venca! Venca! Máme prosím. Pane učitel. Na jeviště, teď budeme 22. října u hasičů. Jo? Lísky přes země jsou trošku levnější. A potom tady ještě mám k dispozici knížku, kdybych chtěl někdo koupit humor ode mě, tak je tam knížka v jídelně. Jo? Tak kdyby, než to zbalím. Tak děkujeme. Ještě jednou díky. Chtěl lístek, který... Já tě teda poprosím, aby se zahájila. Tak děkujeme, Vaškovi, nádhera. Takový ještě ten takový výkon, úžasný Vašku, absolutně divadlo. Nejvyšším zástupcem akademie Kubou Borůvkem vyhlašuju Borůvkou. Já jsem to říkal po slovensku. Láďou Pankoflem. Tak ráda bych představila to účastníky, prosím, kteří nastupte. A trenéři tež. Zvyknu, neoblíknu. Máme tady i porušení pravidel. On se bál, že žensky po něm budou šílet. No právě. Šilhat. On ještě si dal další tričko na sebe. Tam čtyřů, tak co myslím, že se nespotí. Tak. Tak teda máme trenéry a máme River Campu. První ráda bych představila River Campu. Tak, začneme. Pan Buřič Petr. Romane, výborně! Tak, pokračuju dál. Richter David. Točím ho ze spodu, v pohodě. Tak. Pohodě. Záruba David. Ano. Vanžura Jakub. Už ano. Ještě větší, jo. Ještě větší. Pravidelní výběr kempu každoroční Libor Jemelka. Jsi velký. Pan usmívavý, sympatický Klos Otto. A pan ředitel Altánů Boříšek Jan. Tak. A teď představím domácí a začnu zleva. Takže Lukáš Borůvka. Košťál Radek. Šilhán Petr. Hezký triko, teď má klik. A Olesa Stachová, prosím. Mě nemusíš ze spodu. Já bych chtěla poprosit, kdyby ještě Petr Šilhán podle domluvy odehrál aspoň jeden set bez trička. Nařízení první. A Radek na domluvě. Bezrečka i kratěsit. Ale ne, mohli bychom udělat jeden teda set David a jeden set Radek a ostatní podle libosti. Zase si to vrkne. Úplně pohodě. Ostatní podle libosti, ale... Bude někde, kde se nám se slíká.
Nemusíš ani budovat. Tak. No, tak můžete, můžete. Jo, je, bylo by to pěkný, ale tak... Ne, pane, pane, o to taky? Co, ne. Já už nemůžu jít držet na nohy. Jo, jo. Co? Bez randa. Oli taky. Oli taky. No, no dobře. Ne, taky zvážně. Oli sundá bundu. A Oli sundá bundu, ano, přesně tak. Tak začneme teda, ať je to pěkný. Snažili jsme se vyhovit všem a bylo, potom to bylo rozlosované dle náhody, jo, že každý se něco zvolil, takže je to opravdu náhodně. Jo, hlavně první zápas. Rádek s panem Otem. To bylo úplně náhodné. Tak, tak jedeme. Na čtvrhru nastoupí Blinka Košťál na pětku, tady na pětku Blinka Košťál proti Buří Čvořišek. Ano. A na dvojku Borovka Lukáš, Šilhán Peťa proti Jmelka Libor a Richter Jan. Ale to víte asi, ne? Další utkání bude Šilhán Buříč, Košťal Klos, Stachová Richter a Blinka Jemelka. Jo, hraje se 4 hry a 2 kola, 2 her, takže je se na co dívat. Tak jedeme na jedničku ještě jednou, Blinka Košťal Buříč Voříšek, na dvojku Borůvka Lukáš Šilhán Jemelka Richter. Normane, a jak jste tě to učili? Jo, no. Prosíme o sportovní chování. Bez pochyby. A poprosím dvě rozhodčí. Kačenku poprosím a Veroniku poprosím. Jsi rozhodčí? To je funkce, to je v pohodě, běžte nemohem. Počítat do 11, veď, to je maturita. Ne, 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 já nejsem ani Kačenka, ani Veronka. Ty já tak smoram, ale ne. Normálně 1-0, 2-0 a tak dále. A to se nevadí. No nevadí. Vaše rodiny se prodali jsou vymlouva, pojď. Ne, nemůžeme spolu. Já budeme počítat spolu, to je nejlepší. Kačenka půjde tady a Veronka půjde tady. Šup. Holky, rychle, prosím vás, čas letí hrozně, no samozřejmě, no, když tady pan Otec taky čup rocla, ne, no dobře. Ale za Kempsa aspoň bude na co koukat, ta hranice moc. Prosím, žijte nahodně a přinesel tam Veruška, jo, tam. Tu tvojí, ano, ano. Tohle můj, ano, ano. Tuhle tu tvojí. Ano, šakale, rychle. Oli spěchá domů. Chlapci, moment. A my s tebou? No, můžete mi pomáhat, jestli pustíte. Ježíš, já tomu moc nerozumím. A to je basketbal, nebo co to je? No já si myslím, že jo. Takhle můžeš mávat vždycky ven a dovnitř. To bude v pohodě. Fakt nejak se počítat. Máš nové vlasy, to musíš být cudí, to je úplně jasné. No. A Adidas, ty těpláky. Máš jakou tantrickou skřínku na raketu. O, za tý Budha. To ponesou ty míčky teda. Veruško, na hlas, Kačenko, nepřijde židle a počítáme na hlas. To je dobré. Ještě pár záběrů. Top spin ještě. Trávu, nic, dobře. Trávu. Ale dobrý záběr, to je v pohodě. Minul si to nevadí, záběr dobrý. Kačenko, na hlas. Královský trůn. Tak
beru odstup. Tak mi to klouč. Dobře. Thank you.
Nevadí!
tady, ne? Takhle to zase. Ty jdeš to na mě, jo? Já jsem hrál předtím na tebe. Jo, je to dobře. To je fakt tak jo, už to říká. Já si myslím, že ne, ale... Dobrý, nech se rozhodí. Rozhodčí je v pilu, takže máš pravdu. Tak to si hrál. Dobrý, nech se rozhodí. Ne, to je jedno. Dvě mají tak. Jdete do rohu? Nebo jsem do rohu? Jdeme tady, pojď. Pojď sem. Teďka dám ruči na ruči, máte ruči. Dobrý.
2-0 a na pětku půjde Šilhan Petr, Buřič Román, na šestku půjde Košťal Rádek, Klos Otto, já nevím to, na čtvrku půjde Blinka Michal, Jemelka Libor a na pětku půjde Stachova Olesia, Richter David. Držte nám palce. A pan děte a účasy trenéru. Karle, bude hrát Oli? Máš nějaký zvláštní úkol nosit vodu nebo podávat ručník nebo nějaký dopingový prostředky nebo takhle? Máš nějaký úkol, nemáš? Myslet na ní. Tak to. Ručník jsem ti zajistil, doping jsem ti zajistil, všechno jsem ti zajistil tady. Napřed nechtěl, ale prej jo, nakonec. Je tohle číslo nebo? Ale nevím, že nemusím otáčet, že chci hrát se. Já se budu koukat. Radka. Ne, Radek už. Abych jsme viděl, jak se to má hrát. Co? O, Rusia. O, Rusia. Ne, já nevím, mě hlásili na šestku asi. Jo, jsi tady točet. Tam je ti už malý sparing, hele. Jo. Káta. O to neboj se, on vypadá jen jako fotbalista. On je žíhaný jen tak, neboj. On to není pinka. To budeme slavit. Jo, to je na Davidovi. A to by bylo dobrý rozpílení pro ní. Tak to bude sundat. Jo, už to nevíš. Koukej to sundat. To je, dejte si novej míč, no. Já budu tady, nebudu tady. Je to čít pro. Ovšem masakr, pane Klos, dobře. Domácí prostředí v pohodě.
Hezký dědo, vy ho kropíte, pěkně. Dobře. Dobře, dědo, pěkně. Radku, time si vezmi. Time vezmi, Radku. Time, ještě brzo. Pěkně. Si mu musel nechat, to je jasný. Jeden mu musel nechat, jo. Ovšem, dědo, to je věc tohle. I tu nohu zvihnul, tak jsme se to učili v tréninku. Je přesně úplně, ano, ano. Je jo. Držet stolu se ale nesmí, jo. Prý, Radku, načeneš a prý mužo. Jo, tak. Tak to je nějaká novinka. No, dobrý. Jedna. Pozor. Promiňte. Ježišmar. Nevadí. Pět, tři. To je škoda, to je na mou ruku. Leváka to je. Hezky tlačí, ano, ano. To byl těžký úder tohle. Je to blíží.
Dobře, dobře. 8-3. Pěkně, pěkně, jedete hezky. Hezky jedete. Kdyby si porazil, to bylo hrozný fopa pro kemp, to není možný, jo, jí porazit. Dobře jsi udělal, si myslím, že jsi to tak jako vzal jako sportovně, jo, s Oli. Taky si myslím, no, to by bylo špatný, to byste musel jako trenér a jako musíš taky do práce za holkama, jako tak do školy, jestli chodíš a tak dále. No, či dopadlo to nejlíp, to jako mohlo, jo, to fakt jako dobrý, jo, si myslím. Musel si to nechat, musel si to nechat. No, vidíš, to názor rodiny i můj se shoduje, takže to je v pohodě. Dobrý. Ale faninky neodešly, podívej. Je to možný. No kurik, že pane. Radku, time, ne? Ještě je čas, dobře. Já vedu teď. Aha, tak dobře, promiň. Ale krásný úhel, dědo, krásný úhel. Perfektní. Kousek, nevadí. Pojďte. Dobře. Předtím škrtal, teď už se jde škrtne. To risknul, to je v pohodě, to risknul. No, no. Co mu zbývá? Jako no. Kolik je to?
No. Na tréninku nedává, no. Hezky. Jo. A dobrý kontr, dobrý kontr. Kvalitně, hezky. Co ještě jsem nedával, ne? Nevadí to. O tom nevychávají mu to. Ano. Hej, nikdy nedával. Vždycky. Tam jsem ti to chtěl. Nevadí, opravenka. Ano, bože, já jsem to vrný. Hezky, Radek, teda. Nevadí, pojďte. Mám víc. Velké vítězství. Pozdravte domů. To je děda na Moravě, pan Klos. Posluchu. Jo, nebo no. To tady ještě nebylo rád, to máš to těžké. Ano, jsi jí konec. Já musím se to nějak poskládat. Roni, já jsem to tak nemyslel. No jo, to mu tak věřit. Kousek. Pojďte. Krásně. Je spocený hrozně. Podívejte se. Spocený přesně, no. Jo, povzáda na tvoje. Úplně jsem hotovej. To vám doma neuvěří tohleto. Že mi to neuvěří? To vám neuvěří tohleto, jste Radka tady poškádlil. Neuvěří, no. To on to nehrál. Tady jak si lehl, to byla paráda, co? Ne, ale jak jsem to dal, víš? No to díky vám, já jsem to dal do boku. Přesně, já jsem to viděl, no. Ano. On stál tam, víš? Naprosto, tam stál přesně, ano, to je ono, no. Tak kouvek, ano. Já. Na prvně. Díky. Mám to dost. Dobrý. No, tak pro diváky jsem musela i hrát něco, že? No. Nevyšel ten závěr, že? Jak to Radka položil, co, ten neuvěřitelný prostě, no. Na šest jenom jednoho byl schopen dohrát zápas, že jo, to je jasné. On je výstější, tak to víš, jo. Tak, průběžný stav je, kolikže? 2, 4, 5, počkejte, ještě Blinkovi započítám boda. Takže průběžný stav je 6-0, ale pozor, nehezčí výměnu mají ty, jak se jmenujou. Výběr kempu, pardon. A jeden se tu hrál zatím. Jde u Siva Splete. To je dobrý, jo. Jeden set, Libor urval. Tak to je naše jednička. Takže u domácích, u trenéru teda došlo k střídání a mě vystřídá Borůvka Lukáš, bo se taky chce předvést. Strička. No, to je právě ono, no. Tentokrát
na jedničku, na pětku Košťal, Rádek, Vanžura, Jakub. Jo, vlastně střídání bylo i u výběru kempu, ano. Takže místo pána Oty, který je vysílen, nastoupí tady Mládík, Vanžura, teda ne, já jsem všechno popletla, pardon. Místo pána Oto nastoupí Zaruba David. A ještě jednou, na pětku Košťal, Rádek, Vanžura, Jakub. No, no, ty jsi tak divá, jsem se bála, že jsem mi něco spletla. Ne, ne. Na on takhle blbě kouká pořád. No jo, na šestku Borůvka, Lukáš. To je buřič nějaký tady, ty. Nevím, já nic. Vítr, to je z kempu tady, pán. Fakt jo. No, no, no. Hrál s náma Slovenci. Já nevím, mám starou paměť. To už starou, velkou, ale starou. A už jsme defragmentaci disku. Tak, nic jsem nespletla, teď to je v tom. Jsou to poslední zápasy. A ty? A kde jsi hrála ty? Já jsem hrála tady, Vašku. Jo, tak jsem... Vašku, kontroluj to radši, no. Já jsem to ze těma zádama neviděl. A prosím vás, potom v 10 hodin v jídelně je velké vyhlášení. Tak jdeme. Ano. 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 Ano
Já tě neopustím, neboj. Máš večeři nebo oběd? Co to je? Večeři. Tak si říkám. Československo má talent. To máš teda junior. Já? Jako s kamerou, nebo se svým zivem, nebo s pěvem, nebo s čím bych tam šel? Nebyl jsem tam, přihlásíš mě? Tak mě přihlás, když tak já tam půjdu povídat, nebo točit. Jenom, že jsem to neviděla, ale mamka to viděla. Já jsem to mal nevyhrál, ale... Protože vlastně oni, když jsem byla malá, tak ano. Jsem měla asi 6. Už je malka.
jsem měla asi 6 a oni jeli vždycky do Anglie a mě nechali samotnou doma. Přežila jsi to? Jo, nakonec. Ty jsi úplně divný, to já ti nevěřím. Úplně. Já jí věřím. Jako by bydlo a kučucha, jo, která byla doma sama, měla doma toho. To je tajemství jako velký, no. Úplně. Buď ráda, že to nevíš, by si nespala, buď ráda. Bez babičky. Oni jeli všichni do Anglie. To je vážná věc, rodiče v Anglii. Takže to je na tuto kameru, jo, takže zavolej na ní sociálku. A já si tě pak vezmu. Jak dlouho, Ele? Jo, když už to budeš maminku právě novou, no, tak to je pěkný. Takhle už hotové dílo, to je už optimální. Děti! Jo. Jak jsi mi říkala, tak 10 klidně, co? 5 je 9. Jo, i menší. Já už jsem z toho nebudu. Nebudeš. Když se stoupnu, tak je to bude jinak, ne? Ne, to furt je, to furt je dobrý ještě. Jsem teďka větší. 9 to, tři malý. 9 je. Já měla vyrušit, když byla 9, aby to bylo takové. Jak nehraje David, takové to je unilé, že? Když hraje, tak tady vzrušil prostě. A David je kde? David? Padl za vlas. Já ho zkusím najít. Tady je mladý borec. Sbírá síly na příští kemp. Už nikdy nepojedu, nikdy. Pojď. Dobře, Libor, dobře, pojď, dobře. Pojď hezky.
Forehand škoda, no. Trenér nebo z kempu. Jaké měl slabiny? Měl nějaké vůbec tady tvůj těžko hráč? Slabiny se hledaly těžko, ale přece jenom pomohl jsem si servisem. A hrál si jednou stranou pálky nebo oběma? Snažil jsem se oběma, ale na pohybově na tom nejsem úplně ideálně ještě před sezónou, takže tam byly viditelné rezervy. A myslíš, že ho prohra s tebou nějak motivovala toho hráče? 3-1. Doufám, že prohra pro mého soupeře bude poučná a pomůže mu v dalším průběhu sezóny ke kvalitním výsledkům. Děkujem, hodně štěstí extra lize. Děkuji. Takže utkání skončilo. Dobrý. A 32 na sety. Dva sety mají rozhodčí. Ano, jasně. Pro sebe je mají. Dva sety mají trenéři. Oli, pojď se napít něčeho. Dva sety mají výběr kempu a to vyhrál. A zasloužil se o to Jemelka Libor. Tamhle balí. A děkujeme, že nám nedali místo, protože Peťa. Tak. A všichni prosím na vyhlášení, jo, do jídelny. Děkuji, hned to bude. Není čas, ztratte čas. A zítra prosím turnaj.